střílel do pusy, no. Tři. Já pořezal se do hlavy. Já jsem na vás vzpomněl, že se vyčat. Ve vodě! Ty kluci mají problém. Dneska to bude krušit. Takže já vás všechny zdravím, dneska neurologie, bude to vážně střela, za mnou je Neuromontana, rozjede to ve velkým stylu, picák vám dneska neukážu, možná až v průběhu akce, udělám kliky, víte jak to je, tady zatím, backstage ravers, ukažte. A tam ještě bych zazumoval nejlepšího zvukaře na světě, Acipa. Chtěl bych dát velký shoutout tady Acipovi. Bude to vážně extrémní smažba, můžete slyšet na těžký headlinery jako je Nauriel a Tomcat, vole, v průběhu uvidíte, bude to vážně střela. A příští tance zatancuje, vole, Evropa 2, Sensei, ne? Dal jsem to trošku jako by ty, víš, Senseiový myšlenkový pochody, teda Snakesovi, jsem se trošku překlep, ale Sensei klientě vyzývám na fight, je mi to úplně jedno. Pojď, bráško. Levá, pravá. A klidně, víš, jak to je. Mrtko. Hej. Pojď ty štědrý večere, ty tajemný svátku. Takhle dobrá ozvěna, jako delay, reverb, víš co to je, ne? Nevíš? Jo. Tak se, more, musíš učit, koukni se na Pímana, more. Včera Píman, FTA, poslouchejte. Jo, pořádně, ty zmrdé. Takže, dámy a pánové, tohle je můj brácha YG Young. What's up, bitches? Nejlepší kámo cigán na světě. A víš, jak se řekne japonský zmrzlina? Pinchilin. Shoutout YG Jan. Takže zdraví vás Futro Montana. Dneska tady pořádáme neurologii. Ve jménu Sound Ordinary. Pojďme se podívat dovnitř, jak to tam zatím vypadá. Zde máme pohled na krásnou zahrádku. Prostornou, výbornou, úžasnou. Nejlepší. Shoutout Pavian Pub. Dali nejlepší prostory. Jdeme dál. Kupi, zundám si brýle, ještě není tolik hodin. Zde máme fotbálek, stolečky, backstage, tam bych nechodil. Nyní se přesuneme do prostoru klubu. Zde máme úžasný bar opět, shoutout Pavian. Zde je pohled na stage, kde se to přesně za hodinu bude všechno odehrávat. A bude největší rychta až do té doby, dokud čím tady nechcípnou. Zprávách nedělej tohle na mě, píčo, dám ti jednu pravou. Píčo, mám tady kolem sebe skurvenej hara. Čuky píčo nesou, jsem viděl jsem ty smoky. Říkám tyhle píčoviny do kolek. Já mi moc neposlouchám dramy, ale já jsem tady žila. Tak to tam určitě nedávej, tady všichni dramy. Nás. Jo, tady se pracuje teprve na setu. Brzo. Až tady budou kurvy, tak jenom na Hero. Otevírám pivo, jo, drtičkou, jo. Píčo, ty vole. Na první pokus. Nebudu tady dělat bordel, ale nevím ani kam to spadlo, takže. Ale musíš to je tajemství. Já jsem to úplně zkouřený na to. Ale utopené ve stylu, no. Napo. Nejlepší utopené bro. Jedině Pavián. Zapl si na mě blesk. Domácí omáčka, prosím. Kámo, týpek mi řekl, že tam, vole, to udělal to kámo z manga. Čili, brácho, co jsi tam dal ještě? Kámo, je tam mango, banány, broskve a je to exory spice shit, takzvaně, jo? Tak chálu a drž písk, more. Brácho. Special Sound Ordinary Salsa. Je to úplně, kámo, akorát pálí. A to mango tam dělá hodně, kámo. Je to brutální. Jako, fakt mi to chutná. Musím teda ohodnotit to mačku tady od kolegy a musím jí dát jakože naprosto ideální pálivost a ten syra z těch chutí doporučuju. Zdravím všechny ravery, dneska dorazte, protože jste na správném místě, kde se bude konat pořádná rychta, pořádný decibely. Lahoda. Těším se hodně, zároveň si tím, až to budu mít za sebou. Uvidíme, jak to celý dopadne a uvidíme. Tady je Instagram Sound Ordinary, budou další eventy, budou obří. Velký rozměry, velký obzory rozházíme. Je to velký. Stáme se s Nendou. Tohle to uvidíte jenom na Hero. Thank you.
chyba, to není fotka. Cože to není fotka? Co to vidět, jak je to fresh? To úplně. Fresh po každé jinak. Tak si nabej, co? Máme zlíka trošku, bude co dělá. Jak chceš? Ale osvěžující takových tropických obdobích květa je srpen, krása, jestli melon v letních obdobích, abyste byli hydratovaný, abyste byli správně hydratovaný teda. Je to úplně dobrý, dejte si ještě zakápněte s tou limetkou a to je úplně jiná exotika, kamaráde. Tady se chaluje ve stylu. Sam ordinary, jestli tady nejsou chyba. Přesto. Bože, vy jste nepřišli ještě na dramy, ale už jste tady měli dávno být, koukám se na čas, ale furt tady nejste, kamarádi, tady vás zdraví muž černý, teda muž bílým, Radioactive Man, Bart Simpson, bicáček, decetní, povadl, necvičím, ale co tam hřou, díky, tak hřou? Jsme tady, to je můj chábr, Lil Johnny Steel, Zdeno, na to jdu, Zdeno, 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 Sound Ordinary, vole. Přišla i Zdena. Sound Ordinary, hodně naložený. Teprve začínáme. Přišla i Zdena pod kořenem a vzala si ten kořen sebou do saklu. Bacha na to. Aktuální průběh akce. Je to bomba, lidi si to užívají. Je rejt. Všechno je prostě pecka. Je to přesně tak, jak má. Doufám, že to bude tak pokračovat. A uvidíme, do jaký... Jak dlouho to bude trvat? Javičko! Prej nic, vole, dělá si píču ze mě! My jsme svatý, vole! My jsme svatý! Chápeš to, vole? Chápeš to? Na zdraví! No jo, no, prostě, furt bude provokovat, mrtka! Dobře. Počkej. Je to 9-0, bráško. Oh, ty mrtko jedna, počkej. Máš to tam. Sipne. Pedro! Ten, co se tu tady udělal. Ty kluci mají problém. Dneska to bude krušný. Yeah!
Já to tam chytím, bro. Kámo, tenhle... Tak na malíček. Malíček. To si řekneme potom, to až to bude v pokračování příště. Ty vole, what's up, ne? Sady to musíš řekneme. Se, jo, what's up? A to stranu z kůže, tak na hrob hodím růže. A teď já, a teď já! Zařekl ten nůj, já chci jen matroj svůj. A kdo chce šukat, ať nechá ptáka kukat. A můžete zpívat doleva, doprava, jointa dávat, a to dobrý je špatný. Ujho, doleva, doprava, jointa dávat, to dobrý je špatný. Ty skurvená more, jebnu tě. A ty pošukám ti mámu, je to dostat do žily. Pořádně se opřu, prdel ti odřu, odřípneš mi boule, rozmačkám ti koule. O, rozmačkám ti koule. Nikdy každý o něm nekam. O, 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 mě jede bomby, já asi hodím růže. Počkej, ten ručník je můj brácho. Já mám píči, jestli si bič, nebo zasranej zmrt, je mi to jedno. Já pořezal se do hlavy. A bacha, ale ne tak blízko, ne tak blízko. Já si dávám pozor, kopnu ti do hlavy. Je, jsi zasraná hou, tvoje máma chce mě kouřit. Tak říkám, pojď a sedni si na můj dik. Ty mrtko, vím, že se ti to nelíbí, ale stejně tvoje máma je jak OCD. Co si to myslíš? To bylo dobrý! Ty vole, on to vyhrál, no piči! Vyhrál jsem to, dostaneš... Počkej. Jako bylo to dobrý, ale nepostupuješ. To, za mě kurva, to bylo skvělý, protože tenhle kluk, ten ví o co. Ale piče, je mi 20 rapů, vole, tak 2 měsíce. Ty mrtko! Na 2 měsíce? Já si myslím, že to na bylo dobrý! Měsíce. Já myslím, že je to skurveně na měsíc. Ale. Budeš všechno točit, brácho, budeš, tady máš mikrofon. Tak to ne. Právě 0.23 jsme teprve na začátku neurologického vyšetření. Všichni vypadají, že ještě potřebují dostat jakousi medicínu. Takže nezastavujeme, pokračujeme dál. A uvidíme, jakým směrem se to bude vyvíjet. Je to perfektní. Určitě přijďte na další akci. Nebudete toho litovat. Asi tak. Sound Ordinary taking over 2025. Hradec konečně žije. Konečně Hradec žije. Ale mrdáme mu do huby, vole, nezajímá mě nějaký, vole, break na break, vole. Zasraní mu, vole, tam radši, prostě, vole, ať jde vám slov tomu, prostě všichni by chtěli být tady, vole. Víš jak. Nemám k tomu co říct, prostě. Mějte se rádi. Počkej, vytáhnu si mikrofon. Takže máme tady na tebe otázku, co bylo dřív, slepice nebo vajíčko? Ale slepice. A jak vznikla slepice? Slepice vznikla tak, že prostě more, víš co, jakoby vylezla z vody a evolvovala se a pak vylodila vajíčko, kamaráde. Takhle ti to řeknu. Takže první byla... Dřív byla ryba, jako víš co. Vidíš? Takhle bych odpověděla já. Nevím, jak to jako by. A tak vznikly opice. No, opice vznikly tak, jako by víš co, bacha, včera jsem dělal planetu opic, nový svět, doporučuju, koukněte se na to, běžte do kina nebo Disney+. Plus. No. Stupní poplatek 500 korun. Jo, půjčím vám Disney, jestli chcete, za pádu měsíčně, až peka. Yeah.
hráli super. Jsem velice unaven a hudba je velice pěkná. Uspokojující pro moje uši. Dostanu jak pes. Já jsem Montana a tohle je můj poslední drink, je to malinovka, protože malinovka je prostě dobrá. Děkuju všem zúčastněným, kteří se na tuhle akci dostavili, bylo vás ty pičko, fakt morda, byl to rave, byla to kalba, byla to totální řežba, takže vidíme se na naště.